Jednoho dne jsem chtěla použít vlastně dneska ráno jsem chtěla použít green screen. A říkal jste něco? Pak jsem zjistila, že ono je to všechno pryč. Zabavuje se. Ale to nevadí, protože všechno zlé je k něčemu dobré a zjistila jsem ještě lepší věc. Můj koníček Pasofino je ve slevě. Kroužku, jo. Doufám, že mi to tady celý nespadne, protože můj setup vypadá asi nějak takhle a právě jsem na faře, takže to bude zajímavé. Tohle je fakt takový jako královský, ale říkám si, že není úplně problém si koupit, když tak oba. A hlavně já se tam k tomu nemůžu dostat, to je prostě... Pojď sem! Ah, nejde to. Hele, víte co, oni jsou ještě na stývku. Proč nemám helmu, ježiš? Ježišmarja. Ničený city, zlomený srdce. Počkej, co, proč tady jsem? Proč jsem šla do stáje? Já chci rozumět buď to toho, dleho, anebo tady toho, sakra. Tak to je fakt těžký. Za mě mají perfektní stavbu těla. Ty krása. Cítím, že na tom koni se mi bude dobře jezdit, že to prostě je takovej, no jako zadek má fakt velký. Bombastik. Asi tady toho. Musíme najít Apple. Jo, hele, to se na tobě hodí, protože, oh my bože, těch koní, jak se jmenuje, My Little Pony. Byl takový podobně zbarvený a jmenoval se nějak Apple Pine. Ale moc ráda skočím do páry. Že budeš Apple Pie, je rozhodnuto. Jsem Apple Jack. Fuck! Ahoj Apple. Ty jo, ten, tak ten jde nějak, cože? Bydlečky a nože. Tu má s krkem ten kůň. Běž do řidi. Nebo takhle ty koně fakt jako vypadají. Bože, to má úplně nasvalený, takovej jako připrclej. Počkej, to se mi nějak jako nezdá teda. Co jsem to teď provedla za blbost? Pes? Je takhle nádherný. Aká. Tohle se mi třeba docela líbí, to je takový... Méně divný. Kde je Biggie? Biggie, tam je Biggie, má tam čepičku. Takhle, teď chceš ještě věřit. No jo, no jo. Blondětá štěpají zna, co má. Zkusíme to sedlo na něj, myslím. Co myslíte? Já si myslím, že je to špatný. Ale prostě ten kůň, já nevím. Prostě z boku se na něj nikdy dívat nebudu raději. Takhle to jde, ale když prostě chodí. Oh my god, bro. Oh, hell no. Zastavuje. Je tomu ujíždí jak Brave Darling. Ty, on tady má ty? Oh, takový ty věci, co mají koně prostě. Já nevím, jak se to jmenuje, ale to mají tady. Ježko, že tady nejsou rachytle, to bychom zase trénovali. A OK, jak půjde nahoru? Wow, OK, tak to získal body. Animace má krásný, musím říct. Ouška dozadu, dopředu, dobrý. Je, jak si postavil tu nohu. Hezký. On se tak jako zhoupne. Hup. Jo, ale tohle. Jo, to budeme umět, až budeme mít levlíky. Ježiš, mě je hodit do toho koně teď, ale... Jaký na to máte názor na tohle? Ty drezury a tak, mě to hrozně se jako zprotivuje. Potřebuji jenom chůzi. No vidíte? Ten krk má normální teď prostě. Jakože chodí tak trochu zvláštně teda. Má ten zadek nebo něco, je tam takovýho jako divnýho, ale ten krk prostě nemá jak moje Apple Pie. Jo, je taky takový, no. Závěr je tedy takový, že každý Pasofino je jedinečný a jiný, stejně jako Apple Pie. Stejně jako ty, srdíčko. Budget. Sam, no, nebudeme.